Pak slez dolů a vlez si pod ně. Máme, to si podíváme, my jsme dole hned. Teď ty to nevylezou, ty pod ním, neboj. No, bez toho prsáku by mohl, no. A teď musíš ten pupek dostat přes ten. A když máš sílu, vole, tak to může být úplně rovný, no. Jednu ruku se přesahuje, ale jak vylezeš. No, bez rukaviček tady by se hodili rukavičky, no. To jak se tam přitahuje, člověk. Táháš vole 40 kg, no. No, trháš 40 navíc. Teďka tady musí tam nějaký vstup najít, ale teď ta pracka musí... Jako táta, vole. Ne, to je to Odpočni trochu. Odpočni si, jo? Trošku si odpočni. Takhle dáme ty batohy, jo? Ale on to má nějak omotaný, vole, kolem toho. Nohu, ruku musíš dostat. Ne, běž dolů. Dolů. No, teď to na tom. Už to pálí. Jinak nebude držet ten náplast. 110.